Ahoj, já jsem zase Froněk. Náře jsem se vrátil do Česka z Kanady a mým rozhodnutím bylo, že prostě už v Česku zůstanu, usadím se, najdu si nějakou práci a budu tam na furt, že samozřejmě nevěsta a tak dále. Jenže přes léto jsem pracoval, měl jsem celkem dobrou práci, která mě bavila, dělal jsem výškové práce, ale potom, že počasí už na zimu nedovolí, tak jsem si začal hledat nějakou továrnu. Posílal jsem různé CVčka do různých, ale nikdo se nic neozval. No. A jak jsem hledal tu práci na internetu, jsem narazil na jeden zajímavý inzerát. Byla to práce v Malajzii na nějaké farmě. Věděl jsem akorát to, že bych tam měl pomáhat stavět nějaké jedové chýše, bambusové nebo já nevím co, pro turisty, je to nějaká biofarma. Tak jsem tam poslal svoje CVčko a ten týpek, co tam to vlastně nabízel, mi asi za hodinu zavolal, tak jsme slovo dalo slovo, po nějaké době jsme se domluvili. No a rozhodl jsem se, že prostě jedu do Malajzie, takže práci budu mít zajištěnou. Letenku jsem si koupil, tak prostě chci točit nějaké videa, protože předtím, jak jsem byl rok v Kanadě, tak jsem točil, jak jsem hledal práci a tak dále. Myslím, že tady to bude hodně zajímavé, protože to je Asie, úplně jiný svět, takže spousta nástrah a tak dále. Jsem právě přiletěl do Kuala Lumpur. V životě by mě nenapadlo, že půjdu pracovat do Malajzie. Když nemůžu si najít normální továrnu v Česku někde, že? Mám jít někam na autobus a to bude nevím kde. No, a už jsem ubytování. Asi 10 minut necelých od té zastávky, kde nás vysvětil autobus, dva lidi cestou mi poradili, kde je hostel, takže jsem se ubytoval. Z letiště stála cesta 9 ringgitů a tady hostel na jednu noc, private 33. Takže to myslím, že to nebude tak hrozné, ringgit je 6 korun. Takže teď se každopádně rozprchuju a jdu se někam na večeře, ne? Nějaké ty potvory sežrat. Tady je to jako, kde dneska budu spát. Myslím, že to je úplně ještě v pohodě proti tomu, kde budu zítra večer nebo pozítří večer v džungli. No, tak ještě naposled normální postel. První jídlo v Malajzii jsem si dal chicken curry, no tak nevím. Takže mám po první noci v Kuala Lumpur. Vyspal jsem se na hostelu, teď je půl 11 ráno a jdu se podívat na ty zdejší paneláky a do nějakého shopping centra. Jsem zde. Bláznivé. To je blázen. Na tom nesmyslném mostě mezi těma panelákama dvouma. Co to je Kuala Lumpur? Tak to je mazec. V Kuala Lumpur se teď přesouvám na sever Malajzie do Cameron Highlands, kde by měl vyzvednout ten člověk, pro kterého budu pracovat a odvést do té džungle. No.
Jak jsem vystoupil ze Skytrainu, jak jsem jel vlastně od hostelu na autobusák, tak vylezu z toho a hned tam letí na vás naháněči prostě na svoje ty autobusy. Je jich tady až milion a každý, ať jedeš s ním. A takže zase aspoň dovedli až na autobusák, no, tady autobusák nějaký. Právě běžíme do Cameron Highlands, kde bychom měli mít něco přes 4 hodiny. Čaj to vypadá, samá čajová plantáž. Čtyři hodiny už jsem dorazil do Cameron Highlands, Tanakh Rata. Dávám si jídlo a čekám na kolegu, který mi tady přijde vyzvednout. Pak mi veme pas a pošle mě na plantáže dělat. Mám hlad. Takže první noc v Cameron Heights jsem přespal u spoluvlastníka těch farem, toho Jirky z Česka, který je Číňan, v domě, kde má rodinu, manželku, 4 děti a mají taky služku z Kambodži, která tady se fakt stará úplně o všechno, dělá od rána do večera a tak dále. No a dneska už se mám přesunout na farmu, kde budu spát, kde nemám dodělaný barák a budu spát v podstatě v džungli pod čirákem, no, tak jsem na to fakt zvědavý. Si myslím, že dneska mi opravdu začíná ten džunglí život, jako, už to tak vypadá, tyjo. To snad to nějak dám, tyjo. Teď mě vezou právě na farmu, kde už budu tuto noc spát, jako, vím, jak to tam bude vypadat.